Já vás zdravím a tímto bych vás chtěl přivítat u nás ve Zlíně ve studiu, kde vám v krátkosti chci představit tyhle dva nové mazlíky. Jedná se o dva stereo receivery setely nebo all-in-one systémy od anglické společnosti Cambridge Audio. Názvy jsou Evo 75 a Evo 150. Evo 75 z toho důvodu, že nabízí 75 W při 8 ohmech výkonu, 150 nabídne 150 W při 8 ohmech. Pokud jde o samotné zesilovače, ty pracují ve třídě D a jsou od společnosti HyperX Encore. Ty zesilovače se vlastně vyznačují takovou, řekněme, rychlostí, agilností, jsou hodně přesné, až analytické, nejsou třeba tak teplé jak nějaké lampy. 75, krom toho, že teda má nižší výkon a vyjde na 50 000 Kč, a 150 má 150 W a vyjde na 70 000 Kč, tak tyhle dva přístroje se liší zejména konektivitou na zadní straně. Jo, tady vidíte 75, po levici, po pravici 150 a hned si všimnete, že teda jako ten rozdíl je obrovský. Ale majitel 75, vůbec nezoufejte, ta konektivita, kterou on nabízí, je velice, velice příjemná a řekl bych, že až nad rámec konkurence je velice dostačující, to znamená připojení na jeden pár reproduktorů, HDMI s ARC podporou, optika, je tady na USB, na flashku, potom připojení do sítě, buď to po Wi-Fi, antény jsou integrované po bocích, anebo to můžete připojit lankou. Takže tady, jo, tady výstup na subwoofer, jo, ta škála je opravdu pestrá, jo, je tady sice jenom je jakože jeden v vozovkách RCA vstup třeba na CDčko, popřípadě na jiný analogový zdroj zvuku. Kdybyste chtěli gramofon, hold, byste si museli přikoupit předzesilovač, anebo byste museli mít gramofon s předzesilovačem. Tady 150, ta přece jenom trošku nabitější, jedna optika navíc, symetrické vstupy, analogové, připojení až na dva páry reproduktorů. Co tady zajímavého, jo, tady je ten vstup na gramofon, takže tady už máte to vybavené gramofonovým předzesilovačem. USBčko, takže to může fungovat, můžete propojit, myslím tím asynchronní USBčko, to znamená propojení s počítačem, kdy vaše vlastně toho zařízení funguje jako zvuková karta. A pak tu máme třeba, co bych tady mohl vypíchnout ještě, jo, preautový výstup, takže vlastně variabilní výstup do nějakého koncového zesilovače. Co se týče zpracování, ty přístroje jsou za mě, nebo ty přístroje jsou 100%, to není jenom za mě, ale to tak prostě je. Ono i ta váha napovídá tomu, že ty přístroje jsou stejně tak kvalitně zpracovány. To, že si koupíte 75, zase neznamená, že se o něco ochuzujete, že by měl horší displej, nebo některé části byly z plastu. Je to opravdu to jenom v té konektivitě výkonu a teda v rozdílech převodníků. Znamená tady o něco vyšší model Sabre převodníků. Teď si nechci vymýšlet 9018, tak 9016. A další zajímavostí je tady jsou ty bočnice. Jich se vůbec nebojte, oni jsou připevněny magneticky. Jo, máte buď tu takovouhle, řekněme, imitaci dřeva a pak takovouhle designovku, která vypadá taková grafitová, řekněme. A ty jsou teda magnetické a výhodou je v tom, že u každého, ať už toho nebo toho modelu, máte v balení obě a je to na vás, kterou si tam osadíte. Ty malé drobci se dají ovládat velice jednoduše, ať už přes aplikaci, přes přední panel. Tady jsou tlačítka vidět, tady vlastně ten potenciometr funguje nejenom jako ovládání hlasitosti, ale i tady tímto prstencem přepínáte vstupy nebo se pohybujete v menu. A dále potom je tady dálkový ovladač, velice jednoduchý, elegantní, taková kombinace plastu a kovu, jako řekněme, že je prémiovější, tak jako jinde, tak i tady se to ovládá zejména, nebo výrobce vás tlačí k tomu, abyste to ovládali přes aplikaci, což mi tady v tomhle případě vůbec nevadí, protože Cambridge Audio má aplikaci, která se jmenuje Stream Magic a za mě je rychlá, spolehlivá, intuitivní, jako fakt sám člověk jako najde velice rychle, co potřebuje, nepadá to a nabízí to fakt dneska všechny věci, nebo veškeré streamovací služby, které by dneska člověk jako mohl chtít, takže to Deezer, Spotify, Tidal, s podporou MQA samozřejmě, jo, ten Tidal, tam má dokonce i Tidal Connect. Buď to můžete streamovat z té aplikace Stream Magic, to znamená, je tam nativní podpora,
anebo můžete streamovat přímo z Tidalu, ale už ne přes AirPlay, jako když si tomu bývalo, ale můžete streamovat z Tidalu přímo jakoby do toho přístroje. Ten Connect jako je fakt super věc, je to návykové hodně. Pak je tam samozřejmě jsou takové věci jako internetová rádia, jestli jsem to neříkal, a hraní hudby z nějakých datových uložišť, z NASu, z počítače a podobně. A ještě jsem nejlepší dalších několik zajímavých funkcí, ale jako za mě to patří mezi ty nejlepší aplikace, dokázal bych si na to velice rychle zvyknout. Jsme ve Zlíně na stanici 444, jo. A máme teda pouze na objednávku, stačí jenom zavolat, brnknout, já to zvednu, domluvíme se na nějakém čase a můžete si tady ty dva drobky vyzkoušet. Můžete si vyzkoušet na něčem, co máme tady, ať už to je klip, focal, DALI, monitor audio, spousta jiných značek, nebo si můžete klidně dát vlastní vedínky. Je to jedno. Tak se mějte.